Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějaký zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Spolehněte se, pane. Zdravím a vítám vás u Let's Play na Lenscraftu. Můj nick je Gamnos a tohle je hra Mafie. Tak, teďka jsme se dozvěděli to, že teda, jak jste mohli vidět v minulém díle, tak se stalo to, že jsme doprovázeli Luigiho dceru do jejího apartma nebo do jejího domu, ale bohužel nás přepadli jakýsi kluci, co si mysleli, nebo pánové, co si mysleli o sobě, že jsou nějací, no prostě špatný pány jsme potkali. Takže nyní jim jdem ukázat to, že pan Salieri si nenechá skály na hlavu. A takže jim to tam půjdem ukázat, se co patří a co se nemá dělat. Takový výchovný toto. No nic, tak já jsem se, že mi nám Ravda nějaký auto evidentně nedá, takže si můžeme vybrat. Já nevím. A vím, co teda od nás bude čekat, že by to nějaký rychlý. Buď tady to červené. Ups. Co potřebuješ? Nechci střední vozidlo. Jde někam. Asi vezmu tady to žlutý. No, nevím. Ne, vezmu si to červený, vypadá nejrychlejc. Nevím, jestli je to pravda. Jo, my se změní ještě pro zbraně, že jo. Čekaj, já už tady ujíždím a nemám nic, nemám žádný zbraně. Tak co, pěstní souboj, ne? Čau, jdem. Zdravím vás, oči. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, aby byl upřímnej, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle Colty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Takže Vinci nám pěkně teďka zásobil zbraněma, baseballovou pálkou s falešným podpisem. Nevadí. A jim to vadit nebude. A mě taky ne. Takže jim trochu půjdem zmalovat fasádu. Trošku, maličko. Já si vezmu to auto teda.
který jsem chtěl. Samozřejmě si to beru tady to nepoškozený, protože tam to nějaký hníb rozbil. Aha, trošku. Nevadí, takže jdem za teďka, myslím, že tlustým bílem, nebo jak. A ten by mohl vědět, kde jsou ti parchanti, co napadli, co nás minule napadli, takže jedem za nima. Za ním. A jo, Bifa, to není Bíl, to je Bif. Jo. Takže já to tady zase projedu tou našou úžasnou zkratkou, kdy nás minule napadli. Nevadí. A už jsem otevřela nová část mapy, což je ta Chinatown. Protože tady nejsou žádný chodci. A žádný auto. Jo, jsou to auto. A nevadí. Takže tady byl minule ten, byl to rozkopaný, nedal se sem děje ani z žádné strany. Prostě to bylo celý Chinatown byla uzavřená. Teď to bude od této mise už bude povolená, takže už bude moct od této mise krásně Chinatown projíždět. No, dobře. Takže my teďka zajedeme za Bifem a ten nám se řekne, kde jsou ti parchanti. Co zabili Kennyho? Ne, to samozřejmě ne. Se nás milé napadli. Co ještě Lenče, já jsem se tady zaparkoval, nemůžu. Nazdar chlapi, jak jdou kšefty. Nazdar ty tlustej bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali. Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Terranova Bridge. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovejma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife. Máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi! Jojo, takže teď už tam víme, kde jsou. V nějakém starém autoservisu. Takže se tam jdeme jenom tak nenápadně podívat, jestli náhodou nepotřebuje třeba s něčím pomoct. Třeba s opravou auta, nebo tak. Takže já to tady vemu vrchem. Proč ne? Bacha, bacha, bacha! Jo, já ho srazil. Nevadí. Ok. Jo, jde dál v podě. Takže už tam budem, Už tam kousíček. Ano, tady to mám zase uzavřené, vidíte, že tam je venkov. Tam pak se nám bude sakra otevírat do venkova a tady máme přes jeden most, který vede vrchem až k nemocnici. Jen za tady zaplatím to pokutu, protože by nás bez tak štval celou cestu. Pane řidiči, spáchal jo. Jej, dělej, nemám na to celý den. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Si píš. Možná, nevím. A už konečně můžeme jet. Je to pár metrů odsaď, no, nevadí. Takže už tam dojedem, tady naštěstí nic nejezdí. Že bysme nějak do někoho jsme jak blbě zastavili na té silnici. No už jsme tady. Já si to jak raz parkuju auto a jdem se za nima podívat. Myslím, že jsme na místě. Jojo. Takže já si vezmu baseballku. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. Žádný střílení, jasně. Skopené vrat, tak. Do hradu, dobře. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslechneš. Dostanu tě, holejma ruka. Takže já si tady pohraju s tím pánem, nenapadně ho umlčíme. Ale hlavně, nenapadně, já potřebuji co nejvíc životu. Ukaž, nic nenalazeno.
Takže teďka půjdeme dál, tam jich je trochu víc. Takže si s nima trochu popovídáme baseballovýma pálkama. Ostatně ti pánové asi mají rádi baseball. Tak já ho netrefil. To bylo špatný. Sakra. Dobře, nezemřel jsem okrát omráčil. Tak jdeme na to. Dobře. Jo, to už jsme slyšeli. Dobře, takže nemlátit Paulího, jasně. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Poznámka na příště. Rád si ten pozdrav poslechneš, Chris. Já ti s tím smrdem pomůžu. Jo, bacha Pauli, asi ho tady napadně... Jo, to jsem chtěl udělat předtím aj. Nenapadně vyřídit. Zdá se, že oni tady aj mlátil jiný lidi, takže... Zdá se, že opravdu... Nemají dobrou pověst. Haja! Sakra, mi nechde po mě jak moc. Jo, má pačidlo. Ups, to je špatný. Sakra, nech mě bejt. Jo, tak tyhle se nedají odbít. Jste fakt rtli, neuhrá. Pojď! Máš hrát prej baseball! Hra, si vezmu to pačidlo. Takže ho chci a vezmu si ho do ruky, když už. Super, 28 healthů máš, jsi děsný rváč, víš o tom. Potřebuje, aby se měl co navíc healthů, nevadí, snad to jak přežije. Já si můžeme právě s tím pánem a krajím ono to. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prej synáček někoho z radnice. Jo, takže jeden z těch borců je nějaký syn někoho z radnice, takže proto policajti nic nedělají. A nevadí, my to vyřídíme za ně. Já už si vezmu zbraň, protože mi to nemůže bylo střílet, to vím. Vykašli se na baseball. Dobře. Beru tě za slovo. Tam byl ještě jeden týpek, který by rád lehl. To se mu taky povedlo. Tady bude trochu víc, takže já to tady nenápadně dostanu. Tak, teďka už si stačí vzít tady jejich zbraň. Ne, já jsem to přebíl! Já jsem vůl. Když přebiju plný zásobník, to prostě ty nabe už nemám, že jo. Ale ne, já potřebuju všechno. Pro dobře. Teďka už máme aj... Baseballku už stejně budeme potřebovat. Máme jako detektiv speciál, ale on je takový na nic, protože je slabý a tady bude, myslím, že ještě budou nějaký týpci. Takže já zkusím... ...stat nad mumkou. A nemůžu! Jo, už je dole. No, jeden náboj nám zbýval. To se podíváme. A, on měl koupta. Počkej, chlap, přebí. Má mumka vždycky si přebít. A já vidím stín. Tam byl ještě jeden. Ne? Tak ne. Tak se jsme od něho náboje. Jo, tam jsou. Prázgo! Headshot! Prázgo! Headshot! Dobře, jo. Dva headshoty. Za sebou, to je dost dobrý. Si vezmeme to a jdeme dál. O co se tady jako snažíš, frajere? Já se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurveče. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Tak, to musíme být dost rychlý, protože musíme dostat ty gangstry. Sakra, myslím, že má někdo je cenu. Tak a někde je Pauli, ty vole. Takže já si vezmu nějakou zbraň, se kterou bude nejlepší střílet a kol má dost nábojů. Takže já ho vytasím. Tu zbraň.
Jo jo. Tě cajtí se do toho pletu. Co je, proč nestřílíš? Aspoň ty gumy by se mi mohly píchnout. Sakra, tak... Ty vole, nevím, co mi nás bude čekat, takže já tady zkusím... rozdít! Jo, dobře. Ty vole, brzda, plyn, dobrý. Dobrý, já jsem se trochu spletl pedály. Ne! Zeď, dobře. Ne, další zeď, dobře. Zablbí, jak řídit ještě point steel. Nevím, že nám trochu jedou, ale já zkusím si dostat ty gumy, když už nic. Tak lehněte. Kdybych náhodou trefil to řidiče, by se vůbec nezlobil. A, co to? Jo, nárazník úplně, to se hodně hodí, no. To si dáš srandu, jeď, chlape, jeď. Au. Pane, přestávám střílet, to je na plavým. Ceně. Ceně musím spíš řídit, než střílet. Takže. Ještě sem, teďka tady doprava. Super. Tak Paudach se snáž, ne? Kdybys aspoň jednou trefil, tak by se vůbec nezlobil. Sakra. Je debil! Nevadí. Měl malý auto, naštěstí jsme ho trochu odžduchli. Jo. A, krtej. Mě zemlá, jak tohle můžou vybírat. No, prc. Prc. No, vidíte to. Tak lehni, no. Běž a doraž ho! Co pak je ti ho líto? Takových parkantů ti líto být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Au, takže já už to tady stopnu, protože vím, že další mi se bude zase poněkud další. Takže si ho necháme na příště a budeme se věnovat pouze jí. Takže já doufám, že se vám tento let's play líbil, pokud ano, tak prosím lajkujte. Pokud jsem na něco zapomněl nebo tak, nebo klidně napište, jak jsem to krásně natočil. Ne, tak komentujte, určitě video komentujte a odebírejte, pokud chcete vidět naše další videa. Takže lajkujte, komentujte, odebírejte a u dalšího let's play, čau.